Filipe, ty máš mobil u sebe? Kde ty to točíš? Takhle to. Pojď ty vole. Fízek ty vole. Volný první kolo. To dobře, no ty vole. Takový ten... Dobrá. Takový ten ty zmrde, ty jsi na mě musel čekat, jo. Bez přestávky, jo, tak se rozehřejem na tobě. Jo. Jo, Ondra! Super distanc! Jo! Ty vole, ten je dobrý. Dobře ty. 55 Lomachenko, ty vole. Jo, no. Jej, to je bylo dobrý. Že ho běž. Už nedá ani úder, ty vole. Pojď. Jo, dobrý spodek. Ty vole, to bylo povolení dobré. Super. Ty vole, Ondro, ty jedeš. To i ten boxoval víc. Jo, ne, já vlastně jsem o půl minuty později přišla. Jo. Bez rozcvičky pole. No, jako. Víš, co tak dělal? Ondra to nepotřebuje, Ondra je borec prostě. Zahřál se? No, tak teď jdem. Mně se dobře líbí, jak pracuje, když ten druhé dokojáč, že to má hrozně rád. Říkám, 51 kg Lomachenko. Jak mu tam dal ty dvě třetí Na spodek. Nebo na spodek, jak mu dal ty do žeber. Co takže? Plný borec. To je fighter, jak toho asi narodil v tréninkách nějakých boxerských, ty. Nebo s rukavicou. Pojď, Ondro. Super, svoji taktiku, pojď. Super, super. Super. Wow, dobrý. Ondřej. Dobrý, super, ty. Jo, běh ho, spodek. Super. Jo. Ty vole, jo, super, dobře. To je ono. Ondro. Jo, dobrý, nemá už silu, pojď. To byl jeho poslední úder, pojď.
No, správně. Nahraj se na body prostě, hraj se s ním. Dobrý, dobrý. Ondra. Super. Je tvůj, nemáš šanci. Super, hezký. Ty vole, ten nemá šanci. Bravo, ty vole domácí, no, to je v prdeli. To je Musí knockoutovat, jo. Ještě to bude na body, tak ho vyhraje ten Třepický. To vyhraje, protože ty je domácí, ale musí mít nějaký hrát. Ježíš, ale nemůže vyhrát, vždyť Ondra pořád ho tak, ten má na... Jo, ale ten domácí vůbec ho nemlátí skoro. Ten prostě pořád je v krytu, nemá šanci, ty. A on už to counter, ten už tam má, on šel k zemi. Nemůže, bo. To teďka teprve další Ondra. Jo. To první nevím, to druhý myslím, že jo, ale... To první vyhrál taky, no, má 2-0. No, jako Zatím. řeknu, že domácí, tak ne. Ale to druhý Takže- musí dát, kdyby nechtěli. Jo, no. To druhý musí dát, kdyby nechtěli. Rivoli, Fedio. Super. Super, Ondro. Ty vole, dobrý. Jo, dobrý, nenech se splamit. Dobrý, už nemůže. Dobrý. Pojď. Máš ho! Dobře! Dobře. Jo, dobře. Pojď Ondra, pojď. Jo, dobrý. Pošlo k zemi, vole! Můžeš, minuta, můžeš. On nemůže. Jo, sesekej ho. Pojď, už nemůže. Ondro, k zemi. Pojď, dej ho. Pojď. Bez šanci, vyhráváš. Pojď. Jo, všechno k zemi, jo. Musí dát. Super.